63 v tuhle chvíli na startu. Tomáš Zeman a Kristýna Urbanová. 63 v tuhle chvíli na startu. Tomáš Zeman a Kristýna Urbanová. Tak stejně. Skoro 130 LR. A to ještě nejednou za pasekářský tým plný balvanů, protože když dáte dva balvany do auta, to pak je velké veselo. Nabarvíte to na oranžovo, dáte tomu malé kola. Kluci by měli všichni prodat R5 a koupit si tohle, jenže to už neseženou. Tak tomu se říká, tomu za... Tuhle chvíle bylo dost. Od startovního čísla 60 dolů vyhlašil. Fakt jako něco pěknější, taková jako záživnější. Kristýnka Smrčková, Škoda 130 RS. Thank you.